Jako paní dělala. Sičák. Já držím rekord. Jo. Poradí kalí mu to rupe. Kurva, bolesti žebráku, jaký jsi. Ona brožů. Máš mi hrál, vole. Ale já mám nevětšiku. Dívej na to. Dívej na Siťák. Říkáš ty vole? Jsi to vybral? To jí natáčí? Tak Siťák, další video. Hádali jsme se? Nehádali jsme se. Pičo, to chutná jak chcaní, vole. Jsi to někdy zkoušel bungee? Ne. Takže to zamítla? Ne, možná, že Jako nebyl sám, že jsi si... byla bych Jo? Vidíš, vole? když někdo šel, rozvedenou žádná výjimka, vyplač. To bude video. Jak myslíte, když To jo, bude zajímavý. Jak Peťa mi jí mrožál, vole. taky neví. Název videa Peťa jí mrožál, vole. Jsi to? Dívej, nám ještě na sůl. Nechci. Já bych to hodil do kompu a název. Vakci ho mrožál. Na YouTube, vole. Vždycky, ne, mrož vakcí, vole. Jste si zpětně nám Ej, tu mám Siťáka a on říká, začni